Meni! Meni, za chvilku dojdeme za kamarádem, vydrž. Udělej značku. Já vím, že tam máš kamoši, ale my tam ještě nejsme. Tak, můžeš pomalu jít, běž, běž. No pojď, Pinďo, jdeme za kamarádem tvým, no. Už čeká na Meníska. Už ho volá Meníska. Běž, Mení, honem, kamarád. Už běží. Tady máš kamaráda. Čau, prde. Tady seš, chlupatej. No pojď na procházku. No pojď taky. Ty nechodíš, jo.